Nech toho. Ty? Maskot, chlupáč, blecha, nevím. Ochlupenina. Máš na sobě citlivka. Citlivka. Špinavá Monika. Velmi špinavá Monika. Tyjo, to je... Matluša. Špinavá. Koží. Vylezla si ze žabince. Štítíš se, nebo... Ždětka. Citlivka. Zákonováče. Ne. Ježíváma čarodějnice, máš kočky. Pudl. Máš něco s kočkama, ne? Monika opalená kuží z pudla. Špekatá, tlustá, hnusná, smradlavá. Ty, já nevím. Ochlupenina, ne prostě... Co s tím máš si? Ochlupenina. Špinavá. Ne. Zarostla. Černá, ne. Šereda. Škareda. Ošklivá. Ušpiněná. Ošklivé káčátko. Stop. Ta Lady Gaga. Stop. Ne, jak se říká? Lady Gaga, tak to jo. Co to bylo? Šmudla, vážení. Šmudla. Nevěděl jsi nějaký Já bych koncert nakreslil šmudla? šmoulu, já bych dělal No šmoulu. ty bys zkreslil, jasně, když je to pantomima, no ty jsi úžasný. Dále nekreslil. Jaké logo? To je šmoula hezky. No,